Na sezónu, jako byla tato, se nezapomíná. Na všechny pády, na adrenalin, rychlost, vzestupy, vítězství i euforii. Jiří Mičánek, 36 let. Manažer a jezdec závodního týmu Mičánek Motorsport powered by Bagheera. Čtyřnásobný mistr České republiky na okruzích. Muž, který dovedl svůj tým k titulu druhého vicemistra v prestižním Lamborghini Super Trofeo Europe. Muž, který ten stejný rok dokázal získat titul vicemistra České republiky v závodech do vrchu. Je to velký milovník zvířat. Je to chovatel skoro 4 psů, takže to je jako ta jeho největší vášeň, kterou občas tak vidí, ale ty zvířata miluje bezmezně, takže to bych tak na něho práskl, že to je jako pro něho víc jak lidí. Klidnej, dravej, mánička. Musím říct, že letošní sezóna v Lamborghini Super Trofeo Europe a i celkově byla jedna z nejnáročnějších vůbec, kterou jsme kdy měli. Ale vraťme se na začátek. Tahle sezóna je jiná od začátku. S rozdanými kartami totiž zamíchá tohle. Lamborghini Huracán Evo 2, nejrychlejší kapové auto na světě, dostalo pro rok 2022 upgrade. A tým Mičánek Motorsport powered by Bagheera byl jeden z prvních, který ho měl u sebe. Výjimečný vůz, který těžko hledá konkurenci, tedy alespoň v Česku. První dubnový víkend má hned prověřit schopnost týmu závodit na 2 místech najednou. První závod Super Trofeo Europe v Imole a zároveň první závod do vrchu doma v Brně. Jenže všechno je hned od začátku jinak. Broněk Formánek má v Imole těžkou nehodu. Broňka pustil asi za hodinu po nějakým krátkým čeku, že je všechno v pořádku a hned jsme ho ten den ještě posadili do auta, protože byl testovací den. A měli jsme tam náhradní auto v tu chvíli, tak jsme ho hnedka posadili, aby mohl pokračovat a oklepat se z toho, což se tak stalo. První závod, první pódium v sezóně. Jiří Mičánek odlétá do Brna a druhý den sedá na Masarykově okruhu do svého vozu. Čeká jej jeho první závod. Legendární brněnský drak. Závod do vrchu v Brně je to zase tradice, kterou dřív udělal táta, nebo založil. Jmenuje se to brněnský drak. Startuje se vlastně ve švoncové zatáčce a končí se na vrchu druhé zatáčce. Je to něco jiného, máte tady vlastně prostor pro únikové zóny, takže je prostor pro chybu. Je fajn, že se tento závod jezdí jako první v kalendáři, takže aby se člověk rozjel a dostal se do toho tempa, tak může udělat i chybu, protože je na to prostor. Mlha, pršelo, zima byla, takže to auto nefungovalo, ale bylo to pro všechny stejné, takže jsme se s tím nějak poprali a vyhráli jsme, takže to byl hezký závod. Navíc, když to bylo doma, tak vždycky tady máme partnery, fanoušky, přátelé, kteří se na nás přijdou podívat a podpořit nás, což je vždycky příjemné. Brněnský prolog odstartuje skvělou vrchařskou sérii. Další závod, další stupně vítězů. Ze zámeckého kopce si Jiří Mičánek veze 2 druhá místa. To všechno přitom s autem, které je postavené na okruhy. Na závody do vrchu vlastně děláme takovou změnu, že auto musíme změkčit výrazně, protože ta dráha do kopce není úplně ideální. Dáváme na to měkčí destičky, aby to auto hnedka brzdilo, dáváme na to jinou směs pneumatik a to je víceméně všechno. Dál bychom museli šahat do toho auta jako samotného a nějak ho ladit nebo tunit, ale v tu chvíli nemůžeme s ním jezdit Super Trofeo Europe a to je naše priorita. Takže jsme auto nechávali tak, jak je, jenom jsme udělali tyhle změny na nastavení a závodili jsme de facto s okruhovým autem, který bylo nastaveno na závody do vrchu a musím říct, že to fungovalo.
Závod sleduje v náměšti i Jiří Mičánek starší. 25násobný šampion na okruzích i na kopcích, který závodnicky vychoval své oba syny, Jirku i mladšího Tomáše. Díky jeho zkušenostem a talentu obou kluků se stali několikanásobnými mistry Česka. Jirka to dokázal v roce 2004 v 18 letech, jako nejmladší jezdec v dějinách českých automobilových závodů. S tátou jsem moji účast na vrchách řešil. Když jsem mu řekl, že už nechci jet exibici, ale chtěl bych jet závodně, tak mi na to řekl, že proč ne. Auto je bezpečné, není to formule, kde je to riziko ještě daleko větší než v tom zavřeném autě, ale sám mi řekl, není prostor na chyby, není to prostě okruh, kde můžeme si to najet a potom můžeme vylítnout do kačírku, takže na to mě upozorňoval, abych si byl jistý na těch tratích, specificky na Ústí nad Orlicí mě varoval, říkal, hele, jeď si tam, nauč se tu trať, je to těžký, dlouhý a nesmíš tam udělat chybu, protože když ji uděláš z neznalosti trati, tak bude velká. Takže to byly jeho rady k mým závodům do vrchu. Kdysi ještě, když začal tady v Brně, já nevím, rok 2 zpátky, když šel ten závod, tak jsme si k tomu něco řekli. V době letos nebo už loni, kdy vlastně to chtěl jet, potom tam nebyl a byl tam až letos poprvé v Ústí nad Orlicí. To jsem byl překvapený, ale já v době, kdy on tam jezdil trénovat a možná by si i o nějakou radu řekl, já jsem v té době byl někde mimo republiku, asi 14 dní. Jestli ale někde mohla být rada seniora platná, bylo to v Ústí. 21 zatáček, jedna jako druhá, uprostřed lesa a na úzké trati mezi svodidly každá chyba bolí, v tomto případě doslova. S trochou nadsázky vrchařské zelené peklo. Třeba do Ústí nad Orlicí jsem musel třeba 5x, 6x s sériovým autem a po nocích se tam učit trať, abych věděl, kam vede ta stopa a byl si 100% jistý, že si nespletu zatáčku. Jo, to je jako klíčový, protože by ta chyba byla fatální a mohlo by se stát jak mě něco, tak samozřejmě bych rozbil auto. Takže třeba do Ústí jsem jel tolikrát, až jsem si byl úplně 100% jistý, že vím, kdykoliv se zbudím v noci, kudy to vede a znám tu trať z paměti. Já si myslím, že tam zajel pěkný závod. Byl jsem i překvapený, protože ta trať je velice těžká, že jo. Je to Ústecká 21, když si to byl televizní kopec, který se dával v přímém přenosu. Dneska už je to trochu jiné, ale ta trať je pořád stejná, pěkná a velice těžká. Tenhle závod je pro Jiřího Mičánka výjimečný z víc důvodů. Mám tam dobré vzpomínky na to, že jsem tam jezdil s tátou, ještě když jezdil on, jako mechanik a dokonce jsem tam pak několik let jezdil na brigády přímo k panu Urbanovi na benzínku, kde jsem umýval okýnka a čistil pumpu. Takže na tu Ústí nad Orlicí mám velice dobré vzpomínky z dětství, vybavuju si závody a tam byla pro mě čest a ta trať je nádherná, má 21 zatáček, je v lese, v přírodě, velké převýšení, takže je to jedna z nejhezčích tratí podle mě vůbec v České republice. Z Ústí Jiří Mičánek odjíždí opět s 2 umístěními na stupních vítězů. Tomu si připočítejte skvělou jarní premiéru ve středoevropském mistrovství na okruzích, kde s Broňkem Formánkem porážejí ve vyhroceném souboji Francouze Barona z Ferrari. A vlastně posledních 5 kol jsem musel bojovat o první místo ve třídě s Filipem Baronem na Ferrari. Ten souboj byl velice jako napjatý, protože to Ferrari má větší výkon, mě to zase líp fungovalo v zatáčkách. Bylo to takové těžké celkem ho udržet za sebou. Povedlo se mi to, dokonce před posledním kole on do mě vrazil. Oba dva jsme se přetočili. Já jsem měl to štěstí, že jsem mohl pokračovat dál, a on už to štěstí neměl, urazil si o mě kolo, nebo zavěšení kola a musel ze závodu odstoupit. A já jsem byl první ve třídě a druzí absolutně. Mičánek Motorsport is going to be victorious.
in Hungary in the GTC class. So it's 8th overall GTC victory. Tisíce fanoušků pak týmu tleskají na exibici na závodech Supermoto v Moravském Krumlově a skvěle se vyvíjí i sezóna v Lamborghini Super Trofeo, kde Jiří Mičánek angažuje k Broňovi Formánkovi polského jezdce Karola Báše a první společný závod vyhrávají. Může se vůbec něco pokazit? Half the field went through, and then a clatter. Was that Karol Bash who's gone for a spin? It definitely looks like one of the Mikonek Motorsport cars. 2-3 off in behind. That was a... Dva závodní víkendy, 3 těžké incidenty. Nejhrozivější je nehoda Libora Dvořáčka v tréninku Vespa. Jezdce vezou do nemocnice, je v bezvědomí. Přišel jsem do té nemocnice a oni mi takhle dali jeho hodinky a jeho helmu. Řekli, ty máš hodinky, helmu a já říkal, co s jezdcem, kde je, co se stalo? A oni říkali, hele, v pohodě, jezdec je OK, ale přivezli jsme ho rychle do špitálu, do města, na CT a na tady ty všechny další věci, takže to bylo takový jako velice nepříjemný, jo, když ti takhle přinese doktor hodinky a helmu a řekne, tady to máš. Pokračovalo to v sobotu, kdy jsme se soustředili už jenom s jedním autem na posádku pro AM, Karol Báš a Broněk Formánek, a Karol Báš vyjel do zaváděcího kola prvního závodu a rozletěl se motor, který měl na 4000 km. Revize u takového motoru je 12 000 km, takže byl zcela nový nebo zánovní a bohužel se to stalo a v tu chvíli jsem i měl takové myšlenky skončit, vykašlat se na to, protože už toho bylo dlouhé, bylo toho moc, bylo to nepříjemné, drahé samozřejmě, demotivující pro celý tým. Do konce závodní sezóny zbývají 2 víkendy Super Trofeo, finále středoevropských okruhů a finální závod vrchařské sezóny, ve kterém půjde o titul vicemistra. Je potřeba začít znovu s čistou hlavou. Ale řekli jsme si, že jdeme dál, oklepali jsme se z toho, všechno jsme nachystali nově, koupili jsme nové auta. První závod po restartu se jede v Brně. Finále sezóny Fiat CES doma na Masarykově okruhu. Jiří Mičánek posadí za volant Josefa Zárubu a ten absolutně dominuje. První závod vyhrává absolutně i nad silnějšími vozy GT3. Ve druhém ovládne suverénně svoji kategorii a celkově je druhý. Pro Jirku tým připraví jako překvapení oslavu jeho narozenin. Přijde Barcelona. Do Barcelony jsme jeli s tím, že musíme tu smůlu konečně prolomit. Měli jsme nachystanou novou techniku, jezdce, všechno jsme byli nachystaní úplně na maximum. Dokonce na začátku roku jsme tam byli trénovat, takže tu trať jsme znali velice dobře, máme z ní data letošní a nakonec v těch závodech se ta smůla prolomila. Konečně nám přál safety car. Karol jel výborně, Broněk jel výborně, neudělali chybu, předjeli soupeře a byl z toho výsledek 2x první místo ve třídě a 4. a 5. celkově, což byl jeden z nejlepších, nebo byl to historicky nejlepší náš výsledek Super Trofeu a jsem za to rád, že se nám to takhle povedlo. V zamlženém Brně korunuje Jiří Mičánek vrchařskou sezónu. Jen 4 závody ze 6 mu stačí k titulu vicemistra. A v Portimao dovede svůj tým k dalšímu vítězství v Super Trofeo.
euforický závěr sezóny a euforická oslava. Než kluci hodili do toho bazénu mě, tak tam hodili Karola Báše a Vroňka. Pak chytli mě a já jsem jediné, co jsem stihl, bylo vyhodit vysílačku a telefon a kšiltovku. Na sezónu budu vzpomínat, že to byla jedna z nejtěžších vůbec, kterou jsme kdy zažili. Začali jsme dobře, pak jsme měli nehodu, pak jsme těch nehod měli ještě několik opakujících se, takže to bylo velice náročné po všech stránkách a ten konec se nám povedl, jak poslední, tak poslední závod jsme dojeli na prvních místech. Takže si myslím, že na tu sezónu budu vzpomínat pozitivně. Třetí místo absolutně v Pro Am hovoří za všechno. Ne, já jsem nikdy nechválil nikoho, takže pořád něco zlepšovat samozřejmě, je to můj syn. Vždycky se o tom pobavíme, řekneme si co a jak, ale on moc dobře ví, co má dělat, ale myslím si, že to nedělá špatně a to pokračování týmu Mičánek Motorsport má dobré pokračování a hanbu to nedělá. Všechny ty peripetie, které se nám letos děly, musím říct, že nás posílili celý tým, takže jsme velice stmelení, už jsme vlastně prošli vším, kdy několik nocí kluci nespali, museli šroubovat, museli chystat auta, ty vážné nehody a tak dále, takže bych teďka řekl, že ta parta je velice dobrá, stmelená a už nás asi jen tak něco nepřekvapí.